Vitakarta OZP vám poví, kolik stojí vaše zdraví. Zapomněli jste někdy kartičku pojištěnce? Nevadí, Vitakarta ji nahradí. Nevíte, kdy jít k lékaři? Stačí se podívat do Vitakarty v kalendáři. Víte, co je Vitakarta? Vitakarta je online aplikace pro PC, tablety a mobily. Je zcela zdarma, slouží vám 24 hodin denně a nabízí spousty výhod. Na jednom místě máte platby, průkaz pojištěnce, zdravotní deník, asistenční službu, nabídku benefitů a mnoho dalších užitečných funkcí. Poznejte cenu svého zdraví. Vitakarta online vám prozradí, kolik stojí vaše zdraví. Kolik OZP zaplatila lékařům, lékárnám, nemocnicím. Stále máte přehled a kontrolu. Vše potřebné zařídíte v pohodě ze svého počítače nebo mobilu. Nemusíte jít na pobočku, OZP je vám k dispozici 24 hodin denně. Vitakarta vás upozorní, kdy máte jít na preventivní prohlídku k lékaři a s funkcí mapy už se s tou k lékaři nezabloudíte. Máte ještě plastovou kartičku? Už ji nehledejte. Aplikace Vitakarta nahradí váš průkaz pojištěnce a dokonce vašich dětí. Průkaz slouží i bez připojení k internetu. Už žádné dohady, kdo má kartičky dětí u sebe. Podnikatelům ulehčíme život. Díky aplikaci mohou podnikatelé vyřešit vše online. Přehled o příjmech nebo platební bilanci, platba kartou nebo QR kódem. Ušetří vám čas a peníze. Vyzkoušejte výhody Vitakarty OZP. Přihlašte se na stránkách www.vitakarta.cz a získejte více než plastovou kartičku. Zjistěte, kolik stojí vaše zdraví.